Že kopneš jednu nohu dozadu, jakoby, jako byl karta, no, no. Tu nech nataženou, tu druhou. No, no, no. Ještě, jo, takhle, takhle. A ty udělej takový jako předklonový taneční pózu. No. A na mě se dívej. Ano. Ty vidíte, čo oči z toho vědět, že koupejnou oči. Tady. Ano, ten si nás nejde, já nevím, no. Dobře. Na mě hezky. Dobře, jo, to je ono. Ano. Víc asi, jo, jo, dobrý.